to natáčím. Protože tohle! Já se soustředím. Ano, já mám prsty. Počkej. Já čekám. Jsem ráda, že čeká, já se soustředím. Holky, to není možný, ale opravdu. To bude opocená. Mě taky vedro. No ne. Ale mě rozděláme toho myslivce. Dělej. No dělej, já mám nervy, že tě klepnu. Já tě zabiju. Chudák je šárka červená jak po zumbě. To jsem opocená, to je tebe nervy, že mě zabije. Já se vyčím. Mám umlácené prsty. Holka, to není normální, opravdu, ale. No to není. Nemůžu mama ještě vrátit tu fľašu. Až to bude dole, nebo co? No podívej se, ona už je tady. Máme ještě se pro druhého vinobraní. Počkej to podlej. Ježišti. Chceš otucat? Jen do toho jedno. No jo, všechno je na tě. A co my? Ale na to vlastně já to bude ožrala. Já si otevřu myslivce. Jedna to bude ožrala. A to prostě není souzeno. Tohleto. Až tam na internet. Jak si blondýny odvírají víno. Ty vole, to bude vtipné. Tak. Já bych byla vidět, že tady mám druhý prstý. A proč mě to říkáš na to? Že já jsem opocená, že ty... Já taky. Tak si blondýny odvírají víno. Ty blondýny, kopěle! Holky, jako. Ale zase na to práci nepřijdu. Musím představit, až se ráno probudila papu. Podívej. Já nemůžu být to zvodila. A ještě mě napívá, už se to vlastně... No dívej, no pomalu. Do rána otevřeme. Nemáte přečítat, nemáme na to. Musíš tady se podívat za roh. Máte větší vajíčku. Já nevím, ale vidíš, to jsou ty zkušenosti s tím receptákem. Předek podlá, nebo co? Ty může zakázat televizi. To násadu od toho krumpáče. Tak co? Já nevím. To není možné.